Kamo, jo. Jestli tady bude 5000 lajků, tak dáme pokračování s tím, že na středu budou dva lidi. Ahoj točáci. Ahoj točáci, močáci na YouTubeáči, ahoj. Dneska ahoj. Tu máme, ahoj, ahoj. Samozřejmě, ahoj Hume. Ahoj. Dneska tu máme další epizodu z Dostaň se na střed, jak vidíte, uprostřed je připraven Galactus. Dokonce jsme dostali nějaký itemy, takže jsem poměrně zvědavý, můžeme rovnou začít, pánové, jsme tady opět ve stejný skvadře, takže Eban, Fatlax, Galactus a Skuci je tu se mnou. Dobrý den, pánové. Ahoj. Ahoj. Tak a tento podcast, začátečník, začneme jednoduše. Fatlaxi, jak se ti dneska kadilo? Ty vole, bylo to náročný. Můžeš popsat tvoje dojmy z toho? Myslel jsem si, že jestli jste viděli prostě film Vetřelec, tak jak mu tam na tom stole ten chest barster vystřelí ze hrudi, tak jsem se cítil. Jo. Takže ne tak dobře možná. Asi Galacte, jako nezdělo to bylo optimálně. Galacte, podívej se na mě. Ahoj. A můj bože, proč? Ne, počkej. Co tam je? Aha, tak to už nic jiného. Já to rychle smažu, než to uvidí někdo jiný. Můžeš se přidat? Tak. A. Tak, ale borci, tady budeme svítit. No. Počkej, já to rozbije ten blok pode mnou, když rozbiju ten cartography table, co? Kurně. Kámo, já... Kurňa! Galakto! Já dostávám docela dost bloků, takže já jsem... Já mám hrozně dobrou taktiku. Ona to není špatná taktika, ale já bych si vždycky nechával 4 bloky, abys to mohl vždycky přepárkudovat. Asi budu muset, no. No. Jak to vyschlo. Tady máš kytičku. Já umírat můžu, že jo? To není problém, když umřu, ale akorát ne... Nesmíme ještě zabít mi, no. No, ale strašně my umřujeme, jo? To je ta věc. Dobrý. Kurva. Mám Revenger Egg, ale jako nevím teď, jak ho použít. Nebo já teda kooperu s kýmkoliv, kdo není Galactus. Je to na vás, jestli. Ale jako na druhou stranu bys kooperoval jsem, no. To už jsme zažili minule, když Mára spawnul Vidra, který byl nakloněný kooperaci. Jako mám dvě spawn vajíčka, jestli vám to nějak pomůže. Ne, proč ale prostě, chápeš? Kámo! Ebane, podívej se, co mám, jo. Ebane, koukni se na mě a zoomni si, jo? No, let's go, máš Rayly? Nemá. No. Ale mám i tohle, kdybych měl správnej look. Kámo, já jsem dostal OP item, jak svině, kdybys teďka měl look. dobře. Já už jsem si chtěl stěžovat, jak všichni kolem mě dostávají OP itemy, ale... Jo, já jsem se tebe jenom koukal. Nazdar. Ahoj. Já jsem tebe koukal jenom tím zoomem, ani jsem o to nevěděl. Ty vás udělal double zoom. Wow. Víš ty co, Ebane, já si to reálně vyrobím. Co to je, kámo? Vidíš brzo. Jo, dovid. Oh, můj bože, já mám hodně dobrý item. To jsi říkal, předtím a dostal daleko hled, vole. No, to je dobrý item. To je jako pravda, no. Ty zkusit se nějak blížíš. Mára taky docela. Tak vlastně já můžu prostě jít nahoru. Jo, jako můžeš. Asi nic se nezvím. Není to tebe moc pěkné teda, ale... To já neříkám, že to mám v plánu udělat jako z dobrého komyslu. Borci, kdybyste dostali koleje, tak dejte vědět. Dobře. Fuj, to je hnusný zvuk, když pokládáš vet sponge. To je jako nejhorší zvuk, ale v Minecraftu je, když piješ med. Ten je můj oblíbený. Ten já mám moc rád. Ten dělal prostě psychopat. Kámo, zkusit, ty mě totálně děsíš, jak se na mě koukáš, ještě s tím podělaným věcí, jo. Se strašně blížíš. Já každý hodně rychle se blížíš. Galakte. Hodně rychle se blížíš. Mně se líbí, jak ten Dreamer skin prostě nemá oči, takže prostě si to jenom dává na zelenou ten daleko, ale... To jsi proti mě postavil takovou stěnu, ne? Nebo ne, to není ani proti mě. To je taková, není to ani stěna, je to prostě náhodný bloky, to jsem tady položil. Jo. Jo? Ne! Já jsem měl v plánu ještě dva bloky a položit tam toho skeletona, aby ho odstřeloval, kámo. Já jsem mu tam dal pufferfishku. Já jsem to viděl. Já jsem měl plánu tam skočit a placenout loď a sednout si do ní a začít ho punchovat, že jo? Protože on by mě mohl zhodit jako z toho, že jo? A já jeho, jo. To byl můj plán. Bože. Ok. Já jsem čekal na rail, abych mu dal ten Minecraft. Tak jo. Tak repete, tak já nebo Fatlax. Ne. Kdo zabil teda toho? Ty ne.
No, ty? Kdo mu dala tu pufferfišku? No to je pufferfiška. Ona to byla ta pufferfiška? Jo, jo, jo. No, no. On to přežil, první, ale ta pufferfiška taky. A pak ještě mi dala druhý hit, že jo? Tak já budu prostřed. Kámo, Galactus se vykombila, kámo, pufferfiška. Vůbec o tom nemluv, ty vole. To by se mu v jedné osmice nestalo, to by se mu v jedné osmice nestalo. Kámo, to je hrozně stresující, sadu prostřed, jako. Je. Prostě čtyři lidi se na tebe hladově dívají. Mm-hmm. Nemám zatím daleko hled, se na tebe ale až budu mít. Já mám Minecraft, Mario, já mám zoom, zoom, takže jenom chtěl bych, aby jsi věděl, že se na tebe dívám, jak kdyby s daleko hledem, jo? Musíš já to představovat. Já taky mám zoom právě. Dobře. No a tady si to musí domyslet, to není, to není tak mocné, jak ten tě, Marek, dalekohled. Já tě zničím. Vidím celý tvůj obličej. Rozbiju tě. Můžete se uklidnit. Detaily. Proč on má meč? Ne, já, no dobrý. To je hodně meč, ty vole. Dobrý, vklidu, uklidni se. Unga bunga meč takovej, jako. Jako dalo by se to na co jsem si to udělal? Já ne, dobré, funguje to. Co to tam máš? Co to prostě jsou schody, podívej se, takto. Ej, Ebanej, jestli dostaneš spawn egg, musíš se přejmenovat. A jo, to můj, no jako XPčka, první musím sehnat. Můj, okej. Okay. Ještě potřebuji jeden item, Mario. On má look. Jeden item potřebuji. On má look. Já jsem minulou hru měl šíp, za to jenom. Dám ti radu na výhru, prostě neumírej. Dík za radu, chat, fakt cením. Vystup čas fakt jako a nebo šikou. Umři, ale aby ten kill nedostal nikdo jiný. Jo. Jo. Braš. To teda pěkně nasničoval ten achievement, ale. No ale spoustu achievementů už nic nenasličí, že jo? Protože mě taky nasničoval, to já si počkám na respawn anchor. Jo, budeš jich mít 6 ještě, teda 5 ještě. Jo a 3 glowstone. No, 4 jestli. To zní jako hodně lepší kopium. Mara za 5 vrce. Braš. Zametám tady. Je to tak obrovský, kámo, proč je tak nějaký palcát? Je, ty jsi tam měl nějaký gravity block, Fatlaxy. Fatlaxy. Jo. Je, Galactus. Ty jsem slyšel, to... že nejsou nejlepší na bridgeování. Jo, Galactus položil, to je konkrét, ne? Ne, to je vlna. A teď mám konkrét. Ale jak ten člověk stojí fakt tak dlouho na tom, tak člověk není schopný skočit jediný jammy, protože přijde. Já tady mám ten jeden blok toho skla, ten gay. A to ani si to myslel. Proto tady musíš praktisovat ty jumpy, když nemáš co dělat. Já mám knowledge book, já tak už nemám. Já jsem si udělal pravé tlačítko, ona zmizla. Jo, no ono ti to, jako ty jsi tam vysál ty znalosti, ale nemůže to jako zůstat. Já mám jo, Mara má by the way nedraj chestplate, bude horší zhodit. Nedrač, já jsem takový mírový, já jsem takový mírový, já mám dvě kytičky prostě ani z jiného v mojem inventáři. Jo, tak já mám armor, stand a luk. Kytičky. A armor. Jo, to je... Ty vole, víš co, já ten armor nepotřebuju, jsem zjistil. Tak. Já mám skoro plně oblečený armor stand. Hezké. Jo. Borce, já mám loom, kdybyste někde chtěl zařídit banner, hit me up. Ne. Kam já tady nedostávám moc dobré itemy, ale jakože... O, jak teďka zapadá to slunko, to si screenshotnu, jo. Já vidím Máru jako přímo za tím slunkem prostě. Že jako v něm. Já jsem dostal ale dvakrát... Ale taky mi lepší damage než ruka, ne? Já jsem dostal dvakrát specificky pink stained glass. Všetř sněží! Ale má, ne, ta home má větší attack speed, ale než ruka. Jo, má. To je zajímavé. To byla vlna! Kam to by bylo to jako vlna totálně. Kamo, já bych možná klidně clearnul weather, co si o tom myslíš? Můžeš, no. Já vás moc nevidím. Mhm. Jak to prší? Právě. Sněží. No, sněží. Yeah. Má. A podlek se by tam nasněžilo jeden, já vím, mě taky. Wow. No víš co, potom můžeš, až budeš mít, o! Škoda, kámo. No, s tím netrajtem to nevím, jestli úplně půjde zhodit vůbec. Ale zkoušel jsem to právě. Jo. Ty vole, já co to má nevěděl. Za gear? On má ještě Diamond Sword. Co? Borci, já si budu se sama do odvidra, jestli ho dostanu, abych Maru zamkl. Ne. Oh shit, já mám emeraldy, kdybych dostal zase toho villagera. To by bylo pěkné. Pane, kolik to tam máš kytíče? Teď tomu ještě potřebuješ krumpáč, ale. Tak jsou ve voidu. A jí s nějakým spawnagem. Mám druhý chestplate. Já mám taky druhý chestplate. Ten armor stand, já dám sem, tak. Drž. Jo, zkusit teďka, až budeš mít zavaš šíp, tak musíš počkat na ten moment, co budu tvárat ten ironový chestplate, musíš to natajmovat. Já jsem ten ironový chestplate vyhodil. Kurva. Tak. Moko mám blok. Já bych chtěl něco potestovat. Je. Můžu si vyletět nahoru?
Proč? Protože jsem dole. Jo? Why? Jenom možná to nemáš. Jak jsi tam dostal a proč? Já jsem objevil takový zajímavý item, který je asi cheating. Jaký? Kompas. Proč máš kompas? A co je na tom cheating? Já jsem cheating právě. No ty když s ním right clickneš, tak on tě portne dopředu. Aha, on je tady ten portedit. Okej. Okay. Ale on je portnul dolů místo za tebou. Tak já ho asi vyhodím. Není to špatný nápad. To je debil. A máte meč. Kdyby umřel na sebe, tak bych byl jako velmi zmatený. Co by to znamenalo pro nás? Nic, pokračovalo by se. Já bych chtěl jenom říct, že se nedostal ani jednoho koně, ale dostal jsem dvě muly a jednoho vosla. To je prostě, to si zasloužíš. Borci, mám zelené barvivo, ještě potřebuji ten banner a můžu ho vytunit totálně. Borci, Mára vyhazuje všechny věci, teďka nemá nic, on se hungry, rush. Ne, už ne. Jsem dostal sniffer egg. Tak to je dobrá kráva, ty vole, co z toho vyroste. Sniffer. Crimsonový fungus, kam ho můžu položit? Čau. Čauj. To budeme muset nějak skoordinovat, Ebane. Jo, jo. Kurva. Dobře, pěkně. Na tady máš armor pro toho koně. Ale k tebi zbroj si osla. Jo. Pozor na ně. Vol. Pojď. Yes, pěkně. Pojďme, kámo, let's go. Kámo, mě vytrhl ten blaze, to bylo tak dobrá taktika, my zahal se do ty díry, já jsem tam ještě vidět jako turetu. Let's ahoj, Galakte. Ježiš, co to je? Kámo, já stavit. Jsem to potrl hrozně, kámo. A fungovalo to dobře. Jo. Takže teďka jdu já jsem celý ten void přejel na dvou hlavách, kámo, zombie hlava a piglin hlava. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, pětnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, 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 dvacet. Já bych dokonce i nesouhlasil. Jako jak byla teď konkulku, tam jsem nosil hrozný flashbang od toho, jak se to taky změnil. Já taky, ještě ten sníh dole, kámo. Mm-hmm. Já bych chtěl zase dostat ty hlavy, oni byly hrozně dobré na ten přesun, to prostě ty dvě hlavy mě přejeli skoro celý ten. A mě se úplně stýská po Galaktovi, já ho teďka nevidím, jak je daleko. Ne, jo, já jsem to minul. Galaktu si... Jo, tě strašně blokuješ pohled na... A tak... Mám shieldka, mám pufferfishku, já můžu sežrat, nebo hodit patlaxovi a dát mu, aby ji sežral. Jo, to určitě sežrano. To by, jo, dej mi. To by fungovalo. To zní jako něco, co by udělal patlax, ale právě. Ne, já jsem... No tak už nemám pufferfishku. Už furt padáš. Kam, protože jsem si tady udělal pár kurz. No, já tady už si můžu hrát, takže já jsem spokojený. Mám jeden diamant. Nice. Já mám emerald. Já tady pracuju zatím, normálně. Víte mi něco už? Kámo, je pan dostal víc bloků a itemů, než prostě... já? Jo, mám zase dvě spawn vajíčka, kámo. Vyplatí čekat na dřevo, nebo prostě... používat to je strašně uncomfortable být tady na tom skle, kámo. Jo, to ti věřím. Já můžu zametat. O můj bože. Sorry, já jsem tam udělal prach, sorry. Dostal Braindead Bush, Braindead Coral. Braindead? Já mám třetí spawn vajíčko! Ty vole, motykou asi ten shieldem prorazím, co? Ne. Mám divný tušení, že ne, no. Kdybych se hodně snažil, bych tím byl třeba zanořit do lebky. Wow. To není pěkné moc, jako. To je hluboký. Tak ale Eba, nepočkej, teďka uvidíš play, ze kterého se posedeš. Jsi ready? Ano. Koukej, ale vidíš? A teďka, no. Koukej. No. A teď. Wow. Ty vole, on posral vlnu. Týpek posral vlnu, ne asi, wow. Jaký outplay, wow.
Tak to bylo šílený, jak šili. A počkej. Kámo, dejte mi bloky, please. Kámo, já tady pracuju s jednou postelí prostě, vole. Ne, bacha, má tam creepera, má tam creepera, bacha. Jo, to je on, sorry. Archer Poultry Shirt, co to dopr... Co tam, jak... Co strategie? To můžeš dělat vázy? No, já mám totiž takhle přes postel vždycky Galactus, je koukej, a takhle si vždycky zase dopředu. Tak to je dost dobrý, Jo, postel je huge, no. Smithing template, super. Já tady hraju muziku na Amethyst. Dělají strašně pěkné zvuky. Tak mám vylepšený shield. Ukáž? Takže je černý, tak je lepší? Jo. Já mám, Evane, tady máš banner pattern, že se ne. To učíš, tak počkej, já se pro ně zajdu dolů, jo? Já vím, víš jak ublížit... Já nevím, jestli to můžu říct na streamu. Prdlak, si víš jak ublížit černému člověku? No. Podívej. Hey yo, On to poslal. Ne, ubližovat je totiž špatné. Já ho slyším furt. No on se na někoho naštval a myslím, že na Patlaxe. No já jsem se na něho nedíval. Já jsem si koukal mu na nohy, ale jako je možný, že ho to urazilo prostě. Kam já miluju schody. Schody jsou nice, no. Vybírají věci. Yes, yes. Ten má arma docela jako high ground. Jo, a to jako není špatné, protože on tam za ním může skočit, no. Jo? Tak vůbec není špatný. Ty vole, taky možná můžu high groundit teď. Čováčo? Ne. Čeha, Máro. Chceš music disk, ne? Mára na něho už může skočit teoreticky aj. A odpálit mě postelí. Jo. To je škoda, že ti nemůžu dát věci, co mám já, Máro. To je lucky. Unlucky. Máro skočil na tu pilu a pořeš si nohy. Jo. Čau, fáčo. Okay. Ahoj, Máro. Co bych chtěl třeba tady to? Ne. Proč, kámo, vy jste se nepoučili z minulé hry? Nebudu, že ho zavraždil. Že pro XPčka, ne? Jak čemu ti ty XPčka jsou? On dostane enchant table and shit, v klidu. Yes. A. Určitě stihnu se tím, co tady plánuje. Ježiš. Počkej. Oh. Tak. Na? Nevyšlo? Geek. Tady ještě tohle, na? Já už se teda pohnu taky, no. Nice, pěkný distraction. Kámo, já jsem zrovna dostal dobrý item, kterým bych ho potrolil. Já jsem to přežil, to be fair, ale to je... Manhunt. Ne. Tak já jsem viděl, že prostě buď to se zaměřím na Ebana a skočí na mě Mára, nebo obráceně, jakože tam to nebylo... Nebylo dobrý, no. Jo, ty máš look? Já? Ale táborci. Tak jo, co teď? Končíme, nebo... Já podle mě jakoby umřel, ne? No jasně, jakože tohle kolo je over, ale jakože... No tak dohráli jsme všichni. Budeme další. Vyhrál někdo na tom midu, by the way, vůbec? Ne. Skoro skuci. Děkujeme za slednutí, dejte like, pokud dáme 5000 lajků, tak uděláme pokračování s tím, že Mára dostane... Nás bude 20. Kamo, jo. Jestli tady bude 5000 lajků, tak dáme pokračování s tím, že na středu budou dva lidi. Mm. Okay. Jo, to zní a budou dobře. Fightit spolu a ty ostatní nebudou. Budou zakázané spawnek, jinak to nedohrajem. Jo a nezapomeňte dát taky odběr lidem v názvu videa a mějte se pěkně. Ahoj! Ahoj! Ahoj!